A teďka tady ve vesnici hledáme náměstí hlavní, kde by měla být nějaká hudební akce. Vůbec teda nevíme jaká, protože podle plakátu a podle men to nepoznáme. Ale zkusíme to, no, co nám zbývá. Je to Rox Pueblo, to Rox Costa. Tady v roce bydlíme my v rámci toho Rox Costa. Ruta del Sol y el Vino. Cesta slunce a vína. Krásný. Jaký kostel. Tam je nějaký život, tak možná se blížíme k hlavnímu náměstí. A tady se prodává spoustu domů. Slyším basy. Tak to jo. Petka. Basy a deštníky. Ale to je nádhera teda. Wow. Je krásný. Dívejte na ty deštníky. Pecka. Akorát se dívám, že už jim nějaký praskají a... No, ale jak tady si fouká, větrem. tak jde přesně vidět tamhle, jak jsou už zničený a rozbitý. Ale pěkná výzdoba. Pěkná výzdoba. My se blížíme k festivalu hudebnímu. No, uvidíme, jaký to bude festival. Jsme zvědaví, co tam na nás čeká. Našla jsem na Facebooku, že tady má být nějaká akce. Viděli jsme letáček, já jsem si myslela, že brejle, viděli jsme letáček. A... Počkej, máte to vidět takhle, když to ukážu? Jo. Prostě se nám líbila, jako... No. Prostě se nám líbil, že? Hezký barvy, dobrý vzor. Hezký barvy. Tak jsme si... A k těm deštníkům to ladí, koukej na to. Pecka. Tak jsme si říkali, že se tady musíme jít podívat. Máme to kousek, asi 10 minut autem. Tak se podíváme, co se tady hraje. Vůbec nemáme tušení, co tam může být. Tak se necháme překvapit. A hlavně dneska máme volno. Děti jsou doma. Jsme je zničili dneska na pláži, tak teď mají chill u televize a my se jdeme podívat, co se děje ve městě. A děti hlídá pan PlayStation dneska. PlayStation, no. PlayStation je takovej náš chůvák, takovej. Prostě ten, když je zaplej, ten, když tam je, tak vlastně oni nikam nejdou, že jo, nic se jim nestane, jsou v bezpečí, jsou v pořádku, jsou v dobrých rukou, že jak se říká, takže my máme dneska chůváka. A samozřejmě jsme na telefonu, takže nám pomáhají vlastně tady ty vymoženosti. Je to tak? Tak tady to bude. Ještě tady nikdo není. Ale repráci hír.
Victoria pivko, oblíbený. A ten strom. A ten strom má teda krásnou barvu. Super. ¿Qué pasa, papá? Cerveza? Dáte si cervezu? Vale. Akce ještě nezačala, tak si tady dáme s tímhle krásným výhledem svačinku. A uvidíme, jestli se vůbec ta akce nějak rozjede. No, uvidíme. Necháme se překvapit. Pořád sedíme na té stejné lavičce a čekáme na tu diskotéku, až se rozjede. Už jsme si museli jít pro svačinu, protože to čekání je... Za Ečko. Za Ečko, výborný. Nekuď to. No. Nějaká šunčička, něco, nějaká bagetka malá. No a už tady prošli, jako zdá se už skoro všichni na tu diskotéku, tak Jenom my chybíme. takže už my jim tam chybíme jenom, tak to dojíme a pofrčíme, ale ten výhled je teda super. Celé partušky se stala nějaká místní diskotéka. Ale tak tady, tak tomu dáme šanci, ne? Já si myslím, tak je to takový. Já nevím, že to vypadá. Jsi to táto, víš? No jdeme se tam podívat, no. Jako budeme tam asi sami, ale dáme tomu šanci. Když už máme hlídání dneska. Musíme tomu dát šanci. Ale tady krásně. Tak tady, už tam budeme, už tam To budeme. nebude fatál, jak to zpívá. Aj. Asi je brzo na Španěli. Asi je brzo, no. Ale to tady krásný.
Suavemente, bésame, que quiero sentir tus labios besándome otra vez. Suavemente, bésame, que quiero sentir tus labios besándome otra vez. Suave, bésame, bésame, bésame otra vez. Suavemente, yo quiero sentir tus labios besándome otra vez. Suavemente, yo quiero sentir tus labios besándome otra vez. 10 hodin, Níňos volají, odcházíme, spocení, utancovaní. Dali jsme tomu. Spálili jsme pár kalorií. Budeme Jak za jim mladých tam časů. určitě Jako chybět. mazec. Ne, bylo to super a ani se ty pořád si schází teďka, ale má to být do 12, tak nevím, co tam budou teďka nacvičovat. A my jsme proto udělali, co jsme mohli, fakt jsme se Snažili jsme snažili. se tam roztancovat, ale Fakt vůbec jsme jim se to nešlo. snažili. Vůbec. Všichni A. asi dneska doba taková, že prostě valijou telefony a hodně si povídají. A tak možná jsme jenom, že jsme furt na dovolený, tak to prožíváme, že jo. A nevíme, kam vlastně jdem, nebo kudy jdem. Počkej, postel, to už tady dneska bylo. Počkej, tady. Tak kudy? Víme? Nevím, ale potřebuji čurat. Já ho zkouším, protože on nemá orientaci, takže vždycky si z něho dělám takovou srandu. Kudy? Já nevím. Já jsem vždycky ztracený. Takhle, já si myslím, že dolů, jo? A Dolů. to je nahoru, takže půjdeme tudy. Ne, je to naopak. naopak. Já se ztratím všude, jako. Ještě, že mě má. Amen. Musíme najít auto. A byla to pecka. Byla to fakt pecka. Ještě jsme dobří. Pa, pa.